Do prdele! Takže čas lidi, já vás zdravím v dnešního videa a dneska je to hra, kterou jsem hrál jako malej. Ano, nechal jsem se inspirovat od Menta, nepište tam dolů do komentářů, že kopíruju, ano, nechal jsem se inspirovat. A mně se to hrozně líbilo, ten jeho nápad prostě, že by jsem si zahrál hru a zaspomínal, co jsem hrál jako malej, když mi bylo třeba 5 i míň. Jen tady k tomu pizzu. A jmenuje se to Twister. Já hrál jsem jich samozřejmě víc, ale tohle jsem hrál fakt hodně často. A ovládá se to teda šipky a mezerník, jo? Tak jo, je to prostě takovejhle týpek, mám 7 životů a musím nazbírat 100 twistrů. Nikdy jsem to nedohrál, protože to bude strašný. Dělej. Pěť. Yes. Ten první level není tolik těžký, protože tam ještě nemá takový ovoce, který vás zabíjí. Děkuju. On to vypadá jako kdyby se mi to sekal, ale neseká. Dělej. To prdele! Tohle mě vždycky tak hrozně sralo, ty padací bloky. Děkuju. Co? Já si píču, já ho mám? Takže jsem se tam vůbec nemusel znova srát, kurva už. Tady vždycky spadnu, ty vole. Dělej, do prdele vlasta. Fuck! Yes. Teď musím jít takhle sám, myslím, jo. Pojď prosím, prosím, nespadni. Jo, on se to otevře automaticky. Dobře. Ne, skoč! Fuck me. Vidíte tamhle to, tamhle je taková jahoda, která vás prostě rozmačkává a je to na hlavu. A není to po levelech, ale je to prostě jeden a... Jeden celý level. Yes. Vidíte, kde je ta jahoda. Do piče. Uf. Yes. No. Holy fuck. Tak kdyby byl někdo chytrý, tak to radši oblast volá, aby nezdechnul zbytečně. Vemte si, já mám 5 twistrů a mám jich mít 100. Jo? Mám jich 5, takže jako pohodlno. Jako tady jsem taky někdy padal, páč, to bylo jakože ušetření práce a tak. Do prdele! Pohoda, máme klíč. Ne, co bude tady, já si to nepamatuju. Ježiš, tohle ne. Ne, prosím, ne. Teď. To prdela lidi! Kámo. Fuj. Ne, do prdela. Do prdela. Ne, tak ne.
Já šlu si trochu nepomoc. Jo, a já jsem si říkal, proč jde tak dolů vůbec. Holy fuck. Počkej, já se odťukne, tak teď. Teď je naše chvíle, hoši. Fuck. Oh, fuck, nice. Ne, kyselina. Ta kyselina vás samozřejmě taky zabije. Já se na to pár rozpomínám. Jen tam myslím, že byly ještě něco, ještě nějaký ovoce tam bylo. Jo, já mám klíč. Tak přesně to teď otvírat nebudu. Až teď, tak vylezu si pěkně nahoru, aby mě to nemohlo trefit. Si složu dolů. Dopě, oh fuck. Ne, prosím. Choď. Běž! Nevzdávej to. Do prdele! Jako pohoda, on ho přejede citron, ale on se furt směje. Do prdele! Dělej! Oh, fuck, nice, ty vole, uf. Až to úplně dojebem. Oh, nice. Do prdela. Už to dojebem, až zhebnem. Ne. Což znamená, až vyčerpáme další 4 životy. Dobrý, pohoda. Tak jo. Teď se vylezem tady takhle nahoru, tak ať projde ten citron dole. Nevím, jestli mě tady netrafí teda. Ne, v pohodě, myslím. Oh fuck. Ne. Dělej druhou. Dělej projď, prosím projď. Je to taková plošinovka, no. Já jsem teda měl v plánu ještě, jak Ment vydával první díl toho, co hrál jako malej. Oh fuck. To mě se to líbilo jakože už předtím. A jsem chtěl natočit hru, kterou jsem hrál fakt skoro každý den, a to byl Mickey Mouse, teda jakože závody, Disney závody. A já bohužel, mě to funguje jenom na půl obrazovky, že by z toho byl záznam na hovno. Ale je, yes, hoši, máme všechny 3 klíče. A teda hoši, některý jsou samozřejmě tady i holky. Fuck. What the? Ne. Myslím si, že mě tam nemůže zabít, kurva. Tohle se musíme bude přesně načasovat. Protože kdyby jsme zdechli. Počkej, tam je... Ne, do prdele, já jsem zastavil moc brzo. Mám jenom jeden život, kurva. Ne. A když to zmizí? Jo. Já jsem teda radši udělal takhle. To jsem nezde, oh fuck. Ne, prosím. Takhle. Já se vlastně můžeme vybrat, kam půjdem. No, dejme tomu, jsou to takový vlastně 3 levely, no.
Tak nejdřív se půjdeme třeba kopnout, co bychom to otevřeli jako poslední, a no, já si to nepamatuju. Ne, no tak sem nejdem. Jako stejně jak mám už jenom poslední život. Takže potom asi půjdeme do toho... No tak, tam bylo zatím nejvíc z twisterů. Když tak bude první tam. No, tohle v pohodě. Mhm. No tohle pozadí si pamatuju. Co jsem měl rád? Musí to si to úplně přesně načasovat. Přesně jako já. Přesně takhle. Ne, tak to... Ah, oh, nice. Půjdem se ještě kouknout tam nahoru? Jo, hm. To mě úplně neláká. Půjdem na to žlutý. Tak máme už jenom poslední život. Tak co? Tak, slezem si dolů. Úplně dolů, myslím. Já mám ještě dojebaný mezerník, jo, protože jako... Do... Já mám nezastavil na tom a omylem jsem běžel dál. Vole, takže... A do prdele. Konec hry, takže když to klik. Nová hra. Jo, aha, no, to je jedno. Tak to ukončíme tady. OK, jestli se vám tohle video líbilo, dejte like, napište komentář, sdílejte tohle video, odebírejte náš kanál a my se na vás budeme těšit dalšího videa. Čau!